Ve středu 2. března se v hlineckém bazéně konal už 4. ročník plaveckých závodů mikroregionu Hlinecko. Závody pořádala sportoviště města Hlinska ve spolupráci s Domem dětí a mládeže a záštitu nad nimi převzal mikroregion Hlinecko. Závodů se zúčastnilo 87 dětí ze základních škol mikroregionu. Kromě všech tří hlineckých základních škol a gymnázia soutěžili i žáci ze základní školy v Horním Bradle, Kameničkách, Krouně, Miřeticích, ve Svratouchu a v Čelákově. Všechny soutěžící nejprve přivítala starostka Kameniček Ivona Jandová a mohlo se začít. V nejmladší kategorii žabáci soutěžili na 25 metrů děti z prvních až třetích tříd. Ze všech nejrychlejší byla Aneška Prodělalová ze Včelákova s časem přesně 26 sekund, druhá z dívek doplavá Karolína Herbstová z Horního Bradla a třetí místo obsadila Aneška Pešková ze Svratoucha. Z chlapců doplaval na prvním místě Tomáš Ondráček ze základní školy Reslova s časem 26 sekund 68 setin, druhý byl Radek Hovta ze základní školy Horní Bradlo a třetí Michal Delecký ze základní školy Ležáků, který zároveň zvítězil v rozplavbě. V kategorii kapříci soutěžila na 50 metrů čtvrtá a pátá třída. Z dívek vyhrála Šárka Mikulášová z Kameniček s časem 55 sekund 19 setin, na druhém místě doplavala Aneta Urbánková a třetí místo obsadila Kristýna Picková, obě ze základní školy Smetanova. V kategorii chlapců předvedl nejlepší výkon Tomáš Staník ze základní školy Ležáků s časem 46 sekund 32 setin, druhý byl David Ondráček ze základní školy Reslova a třetí se umístil Marek Picka ze základní školy Smetanova. Také kategorie delfíní žáků 6. a 7. tříd plavala na 50 metrů. Z dívek byla nejrychlejší Iva Zlámalíková ze základní školy Smetanova s časem 43 sekund 38 setin. Těsně za ní se držela Vendula Kropáčková z gymnázia a třetí doplavala Simona Kopecká ze základní školy Ležáků. Z chlapců doplaval první Tomáš Petružálek ze Včelákova v čase 42 sekund 46 setin, druhé místo obsadil David Fousek ze základní školy Smetanova a třetí Tomáš Bouška ze základní školy Ležáků. Nejstarší kategorie štiky, ve které soutěžila 8. a 9. třída, překonávala vzdálenost 100 metrů. V dívkách dosáhla nejlepšího výsledku Gabriela Beranová ze základní školy Ležáků s časem 1 minuta 31 sekund 52 setin, druhé místo obsadila Hana Zlámalíková a třetí Aneta Vasková, obě ze základní školy Smetanova. Z chlapců byl nejrychlejší Matěj Švanda s časem 1 minuta 26 sekund 40 setin, druhý doplaval Vít Matějka, oba ze základní školy Reslova a třetí místo obsadil Antonín Mostomský z Krouny. Pořadatelé měli radost nejen z velké účasti, ale i z čím dál lepších výkonů soutěžících.